Ale no tak se schováváme. Už jak malé dítě. To jde? Prosím, pojď. Kamera připravena. Já nechci kameru. A Ken taky. Já? To já. Je ready. Je to natáčí. Pojďte ten batok do vody. Řeknu rovnou, ne? Jsi sledována. Oni jsou nějak též. To nevadí. Proč jsi nejmenoval? Jo, no, ještě taky. Mluv. Jo. Nemám ti dát. Vypadni. Mluv. Hej. Hej, dál ode mě, jo, prosím. Hanky, bílejma butama? Už mi to jako celkem začíná štvát. Zahajem si. Co kdybych mi vytrhl ty vaječníky chtěl? Všechny podržet? How? Já jim to nakopnu tak, jestli ti nesedne. Sorry. Jaký nový tanec? Bezkontaktní tanec? Capoeira po česku. Aldu Patka. Batman.